Aničky se to sám. Dneska budeme dobrý výtahy a doufám se o toto video bude páčit. A jeden ujo natáča, on se šebišem já natáčal sám video a natáčal jsem. Já nevím, co mám natáčet. Takže budeme takto postav. A dneska budeme tuším pošvat. Tohle, jdeme na to. Ještě to hádkový. A budeme se učit abecedu. A, e, c, teda b. Tak. Jo. Ty dáš. Mama. Ale. A to je už všechno. Ale ještě mám jednu otázku. A teda 5 otázek. Fotka bude časná. Bude časná. Je časný. Nevím. Až fotka bude zamláčená. A to už jsou všechno. Napište komentář, like a to už všechno. A pačá.